Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Svoboda. Pan Jaroslav Svoboda je náš pověstný imunolog český, hvězda imunologie doslova. Oni vám přezdívají, to víte? No, já nevím, jak šel, jak mě přezdívají. Slyšel jste to? Jako, ale lichotivě vám přezdívají. No. Že jo? No, doktor tak, House vám říkají. No, tak já nevím. Od doktora House se liším asi tím, že já si myslím, že jednak se chovám slušněji k lidem, k pacientům i ke kolegům. Jednak to nemám komu předávat moc ty zkušenosti a jednak nedisponuju těma lůžkama jako on, takže takovým krásným oddělením, jako má tam v tom špitále to nemáte. V Princetonu, to nemám. Kdybyste to měl stručně zjednodušit do toho, co byste tak řekl lidem, jak si v rámci vašich poznatků, co by měli třeba omezit, anebo co naopak by měli posílit? No, to je u každého trošku jinak. Jo. To je právě ten kumšt. A co třeba u mě byste doporučil? U vás? No. Tak já o vašem zdravotním stavu nic nevím. Já taky ne. Takový odhad jenom, že... To jsme dva. Jasně. Ne, ale já myslel, jestli je. Jako tak vidíte, jak to dneska je. Všude je zdravá výživa, zdravý způsob života, všichni si měřejí tlak, tep, kvalitu spánku. No, tak... Co si o tom myslíte? To, já myslím, že to až lidi přehánějí, tohle se tím neurotizují, že to nemá... Jako určitě spánek je důležitá věc a měl by člověk asi těch 7 hodin, dejme tomu, nebo 8 spát, ale zase je to individuální. Jsou lidi, kteří jsou nastavení na delší spánek, lidi, kteří jsou nastavení na kratší spánek. Ale v průměru těch 7 hodin by člověk spát měl tlak, tak to je otázka toho jeho lékaře. Ale tak víte co, řekněte mi, já mám jeden poznatek takový. Schválně jsem si říkal, ono se říká, že když jste takhle v rodině, že máte vlastně pak i společné bakterie. No, samozřejmě. Je to tak? Ano. A nemůžu já třeba chytit od ženy něco, co na ní se neprojevuje a mě to jako nějak... Jistě. Že se to může stát. Dokonce třeba... Že ona ani neví, že má tu bakterii a já ležím grogy, protože... Takový nepřímej důkaz... Mě udělá tu autoagresivitu. Nepřímej důkaz toho je, že existuje takzvaný přenosový faktor. No. To znamená, to je extrakt z bílých krvinek jednoho člověka, který aplikuju pod kůži třeba druhému člověku a ono to naučí bílý krvinky toho příjemce reagovat jako ten dárce. A zajímavý čili je, že... takhle, lidsky. Ona nechá bacily v koupelně, já tam přijdu, nevím o tom, chytnu to na kůži a moje krvinky se začnou učit tu nemoc a zautočej na mě. Já se to pokusím vysvětlit. Bílý krvinky... Bílé krvinky vaší paní, dejme tomu obecně, když vezmu a rozmrazím je několikrát, to stačí 10 kubíků krve, jako se bere normálně na odběru krve. A získám bezbuněčný extrakt a ten aplikuju vám, tak vy budete potom schopen reagovat. Vaše bílé krvinky budou reagovat jako její bílé krvinky. Já budu reagovat. To je princip toho přenosového faktoru. A zjistilo se, že u lidí, kteří mají nějaký zhoubný nádor, že mnohem účinnější je tenhle ten extrakt z těch bílých krvinek od příbuzného člověka, toho nemocného, a dokonce to nemusí být pokrevně příbuzný, a že to může být prostě tak někdo, s kým prostě žije ve společné domácnosti. Jo, tak. Takže. Teď se bádá a právě se zdá, že to je vlastně daný, že oni mají společný střevní bakterie, úplně stejný, protože mají stejnou kuchyni, no, stejný to. Myslel, no. A tím pádem teda vlastně je mnohem účinnější ten přenosový faktor od toho dárce, který s tím člověkem žije. No ale z toho vyplývá náš společný nový objev, no. Že s některou ženou můžete být zdravý a s některou nemocný. Ano, přesně tak. Přesně tak. Čili bylo by dobrý, kdyby... Tak jako s některou ženou můžete mít dítě, s jinou ji nemůžete mít, jo. No ale takže by mělo být jaksi v moderní společnosti běžným zvykem, že by ta žena nám dala bakteriální průkaz. To bohužel nejde, protože se ví, že tam v tom trávicím traktu jsou tisíce bakterií, které nejsme schopni zatím vlastně ani
zasadit nějakam, ani říct, o jaké bakterie se, to jsou různý takový ty, co žijou bez kyslíku, ty anaerobní bakterie. Aha. Ale tohle všechno má obrovský vliv ve vztahu k nádorům, k obrané schopnosti, k alergii, ale třeba k roztroušený skleróze. Někdo má chřipku, no. Vy to vidíte. Co teď v ten moment udělat? Jako, říct mu, jdi pryč, no, ale tak on no, nepůjde. No, to je těžký. Tak aspoň mít doma nějaký stopangín nebo jox a vystříkat si krka. Když odejde. Si nějakej... Ahoj, měj se. Říct si nějaký C vitamin, pětistovku nebo tisícovku. A... No, prosím vás, ty vitamíny, pětistovka, tisícovka, má to jako nějaký efekt? No, nepochybně to má vliv. Jo, já jsem mi řekl, že ne. Ne, má to vliv. Ten C vitamin prostě se hromadí vysloveně v bílých krvínkách, to je známý, i když on je ve vodě rozpustný, takže samozřejmě člověk ho vyčůrá většinu toho, co si veme, ale přesto dochází k zvýšený koncentraci jednak v kůře nad ledvin, kde je tvorba steroidů či kortikoidů, že, který mají adaptační vliv, jednak v bílých krvínkách. No, to mě stačí, to už se mě přesvědčil. Prostě má to smysl, jo. A nejvíce kolik tisícovka? A velmi důležité, no, asi víc, aby člověk si nevyrobil ledvinový kameny, protože... Jo, taky bych vzal hodně. Někdo, kdo má dispozici k tvorbě takzvaných oxalátových kamenů ledvinových, tak by si tě mohl vyrobit... A dá se někde zjistit, na co jsem takhle, jako bych měl dávat pozor, a ne? Myslím, no, stačí že... udělat běžný obyčejný vyšetření moči chemické sedimenta, když je tam napsáno, že je tam záplava oxalátů, tak je vidět... Tam je záplava oxalátů. Oxaláty. Oxalátů. Tak víte, že teda, jestliže jednou vylučujete ve zvýšený míře ty šťavelany, tak k tomu šťavelany máte dispozici, jo. Co budu pamatovat? Salát, šťavelany? No, ale... Že to řekl doktorovi, jak to vypadá rozumě s mýma oxalátama? No, podívat se tam... On taky bude hned to... krotkej, protože uvidí, že jsem kolega. A já mu řeknu, a mrkněte se mi na šťavelany. Ale se jich tam víc není. A on zjihne. A, Jako mimořádně důležité je D-vitamin třeba. Ten, o tom se dneska stále víc zdůrazňuje, že D-vitamin... To se taky dá koupit, ne? Dá, ale rozumně ho brát, tak předávku... jsou popsaný předávkování nějakého polárníka, který snědl ledního medvěda, játra jeho, a pak se předávkoval D-vitaminem a měl kalcifikaci v ledvinách, jo, ale jinak... Myslím si, ale to běžný dávkování D-vitaminu... Já prostě medvěda se předávkoval vitaminem D? Jako o křivici, jako chorobě, se mluvilo jako morbus polarum angelicorum, čili choroba anglických dívek, že jo? A říkalo se, anglických dívek? No, že žijou někde v Birminghamu nebo v Londýně, prostě v těch úzkých ulicích. A že nepřijdou na sluníčko. Oni že pak, nejsou na sluníčko. A oni pak na sluníčko přišli a stejně nic. A pak přišel doktor Madsen, který zjistil, že to je D-vitamínem a začal dávat, což si mnoho lidí bude pamatovat asi, jak ve škole se dávala dvakrát ročně lžíce rybího tuku. Ano, že? No. A s tímhle on přišel a za to dostal šlechtický titul od krále Jiřího V. Jo. V podstatě, protože tím zlikvidoval vlastně křivici. A když vůbec... já si dám ráno lžičku rybího tuku? Klidně. Taky budu rovnější. A nebo rovnější. D-vitamin v nějaký podobě tabletky. Já bych si nebo... vlastně mohl udělat jakou vitaminovou snídaní. Dčko, Cčko, tisícovku, no. Rybí tuk. No, to ještě tak tam, bych tam, je to, tam je to Dčko, že jo, no. Ečko. Ečko. Da... Takhle, já to vezmu podle ABCD. Nesmí se přehnat vitamin A, jo, ten, protože ten jednak se nesmí v těhotenství užívat. Aha, tak to radši jo. Ne, no. A jednak by se snad... No, aby mě nenapadly ty buňky, no. Jo. No, ale... Jsem netěhotnej, jak se na mě vrhnou. A jednak by se mohl předávkovat, protože on, to jsou v tucích rozpustní vitamíny a tam by mohla ta hladina... No, tak asi dám Bčko, Cčko, Dčko, Ečko. No, no tak jako takový základ, že jo, v podstatě. A takhle z ovoce třeba... No, klasický ovoce tam prostě podle chuti, jo. Podle chuti. No. Že si můžu pivo klidně, nebo tak. Tak nevím, jestli je pivo ovoce, ale... ale tak, jestli jsou nějaký takový silný, jako kiwi se říká, že má hodně vitaminu C. No, avokádo, v současné době vynikající preparát na osteoartrozu, který opravdu zlepšuje ten stav, je pěkně, si teda vlastně neříkám to je? Reklamu. To je extrakt z avokáda. Ale jak se to jmenuje? Pěkdín, to začali vyrábět... Pěkdín? Vyrábět fyzik. Pěkdín? Pěkdín se to píše. Ne. No. A přišli s tím v Izraeli a zjistili, že tenhle extrakt z avokáda, to je jako kdyby člověk snědl 2 kila avokáda, že jo? Opravdu. No a že to má velmi velký vliv, že to zabrání destrukci vlastně chrupavek při artróze. A ještě, jo? Pane doktore, poslední na energii.
co jako? Tak z těchto preparátů... Ne, z těchto, z jakých? No, tak koenzym Q10 je rozumnej. Koenzym? Koenzym Q10. Q10, jo? No, ten se běžně prodává, ale má smysl tak dávka okolo 100 mg, jo, takový ty dávky. A koenzym se to jmenuje, jo? Jmenuje se to koenzym Q10. Přijdu lékárně a řeknu koenzym Q10. Tak vám ho normálně prodají. A co jí řekne, že má Q8? No, tu to vám neřeknou, protože ta... Pokud vím, není. No, já bych řekl, že si vezmu víc radši. No, že jsem měl tak tu stovku víc bych to nepřáněl. A to jsou tablety? To jsou tabletky, takový jo. Většinou jsou to kapsle, protože je to v tucích rozpustný. Jo, a to je na energii? No v podstatě ono to zasahuje do elektráren buňky, protože, jak do jsem řekl, no jistě, lidská buňka, kdysi dávno před milionem, před miliardou, 200 000 lety, že vy to máte tak přesně spočítat? No to se ví, to se přesně ví. Pohltila některé bakterie, které chrání, takže ona jim poskytuje tu ochranu a oni za ně vlastně plnějí funkci elektrárny. A co se tam všechno děje? A co teda, když třeba mám nějakou nemoc nebo střevní to, tak to tam je úplně jako... No to je tam binec. No. To tam je binec, že? No. A co dělají ty buňky? No tak... Ty buňky, dejme tomu z hlediska imunologie, ty bílé krvinky se snaží nejrůznějšíma mechanismama, těch je spousta, vlastně znovu nastolit stálost, čili tu homeostázu, stálost toho vnitřního prostředí. A brání jim v tom? A tím pádem, no a brání jim v tom to, co napadá, co porušuje tu stálost, čili buď ten nádor, nebo bakterie, nebo něco, co vyvolává zánět, to můžou být i různý třeba mechanické příčiny, které vyvolají zánět, jo, v podstatě. Ale dejme tomu pro zjednodušení bakterie, nebo nádorová buňka, nebo nějaký alergen. Čili ale já myslím, když mám třeba střevní problém. No tak to nejčastěji buď bakteriální, nebo virový onemocnění. Čili tam vznikne bakterie. A co ona provede, že způsobí ten průjem, nebo co? No, to je známý u konkrétních bakterií, ona se naváže na tu buňku střevního epitelu a dokonce donutí tu buňku, aby ona začala ztrácet strašnou spoustu tekutin a minerálů. Čili jo, ona ji tak jako ona využije vykořišťuje. No jistě, to je neustále boj o prostředí vlastně a jedna ta buňka vlastně využívá mechanismu té druhé buňky. Jo. Proto je tak dobrý ležet. No samozřejmě, vyválčej. Ležet je to nejdůležitější, nejstarší lék, který existuje. Proto já starším pacientům doporučuji zásadně po obědě natáhnout se na hodinu. Ne, to já se takhle rád léčím. No, protože v podstatě lidský srdce stále za všech okolností, i kdyby selhávalo, tak udržuje tu osu srdce a mozek. Jo. To je v podstatě základní osa, kterou musí udržet a kdyby selhávalo, tak dojde ke stažení cév, k takzvaný vazokonstrikci, třeba v nohou, v břiše, v ledvinách, v játrech, ale trvale zůstává ta osa srdce mozek. Jakmile se natáhnete, tak najednou odpadne ta práce proti zemské přitažlivosti a najednou to srdce si odpočne na hodinu. Co se vlastně trochu natáh takhle, vlastně abych si ulevil. A vlastně začínáte znova. Jo. A čili je dobrý si třeba hodinu dáchnout, no, nebo samozřejmě. Půl hodinky určitě? Jednoznačně. Lepší asi, než jít do fitka? No to já bych to doporučoval. Vy byste to doporučoval? No když bych měl to obecně, protože to fitko to někdo může, někdo nemůže. Nemůže. A to ležení neublíží nikomu, může každý, co? Každý. No, a může si k tomu dávat ty proteiny z těch krabiček. Může. Jo. Jaroslav Svoboda. Tam je hodně C, B, D. No, právě.